Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a tohleto video točím v záchodovém studiu, což znamená dvě věci. Buď toto video bude o nějakých záchodových pomůckách, například toaletní papír, anebo záchodová štětka, a nebo to video bude o věcech, které mne tak říkajíc štvou. A v tomto případě to bude skutečně o toaletním papíru a toto video bude o tom, jak výrobci toaletního papíru katují kosty neboli ořezávají náklady na úkor nás, spotřebitelů toaletního papíru. Vám připadá, že jsem trošku udýchaný, tak je to tím, že jsem běžel, ale stihl jsem to. A nyní se tedy už můžeme věnovat toaletnímu papíru. Když jsem byl naposled v prodejně kupovat toaletní papír, tak jsem si všiml, že tam prodávají takový obrovský balík toaletního papíru za celkem dobrou cenu. A tak jsem to studoval, kolik to má útržků a jaký další parametry to má, kolik to má vrstev. A všiml jsem si, jak jsem ten balíček otáčel, tak jsem si všimnul, že tahleta díra v tom záchodovém papíru je podezřele velká. A pak jsem si ten papír nekoupil, protože jsem si všiml, že ty díry v těch ostatních papírech byly daleko menší. A teďko dneska, když jsem seděl na záchodě, tak jsem tady zjistil, že tady mám oba dva ty typy toaletního papíru a teď vám chci ukázat ten rozdíl. Takže toto je jedna rolička toaletního papíru a toto je druhá rolička. Doufám, že to tam dobře vidíte a když se to teď pokusím nějak kvantifikovat a vemu posuvné měřítko a změřím ten průměr, tak v tomto případě je to zhruba 42 mm, když to změřím křížem, 40 mm. V tomto případě je to kolem 40 mm průměru. A v tomto případě, když to změřím, tak takhle to je 46 mm a takhle to je 45 mm. To znamená, v tomto případě je to kolem 45 mm. Nepoplet jsem to, snad ne. A je logické, že když tady na to klubičko dáte větší průměr, tak už tam toho namotáte méně. Takže když si potom vezmete ty balíčky, tak oni třeba vypadají stejně, ale toho papíru je tam méně. A na to vás chci upozornit, až si budete kupovat toaletní papír, podívejte se, jak velkou má díru, ať nekupujete vzduch. Tak, to je dneska všechno, mějte se krásně, přeju vám úspěšné záchodování a ahoj!